Vánoce se pomalu blíží a k těmto nejoblíbenějším svátkům roku jistě patří i výzdoba. Tu doma se řeší každý po svém a je jedno, zda upřednostňuje přírodní materiály a svíčky nebo velkolepou světelnou show za okny i na fasádě domu. O výzdobu města se ovšem v Litoměřicích léta starají městské technické služby a každým rokem se ji snaží trochu vylepšovat. Jako každý rok v podstatě technické služby zajišťují vánoční výzdobu města Litoměřice. Pro letošní rok jsme připravili několik drobných změn, především v historickém centru, protože tady je největší koncentrace lidí. Vánoční stromeček budeme přivážet 28. listopadu, slavnostní osvícení bude 2. prosince a změny, které byly nově jsme pořídili výzdobu radnice, která znázorňuje konturu radnice a posílili jsme výzdobu vánočního stromku o 2 sady padajících krápníků. Čili myslím si, že jsme tu výzdobu posunuli opět o řád výš a pro informaci příští rok budeme nasvěcovat městskou věž. Veškerá výzdoba v Litoměřicích je pořízena ve studeném letku, to znamená v tom motrém provedením, čili chováme se i šetrně k životnímu prostředí, protože tam je velmi nízká spotřeba elektrické energie. Rozsvícení vánočního stromu, který městu daroval občan Litoměřice, ani letos na Mírovém náměstí neobejde bez bohatého kulturního programu. 2. prosince po 15. hodině na vás čekají koledy v podání podřibského žestového kvintetu a sboru Hlásek, muzikálová i čertovská pohádka, vystoupení finalistů pěvecké soutěže Little Star, Ohňostroj a další program. Samotné rozsvícení litoměřického stromu proběhne v 18 hodin.